jak jsme na tom s úkoly. Kdo nemá úkol? To je u nás normální, nikdo nemá doma co úkol. Wolfík stál ve stemnělém pokoji. Vyťukával akordy. 8. třídě 14-15 letý kluk, který jako si prostě nepřečte 4 řádky. Kdo třeba, dejme tomu, rád čte? Čteš nějakou knížku? Může to být pouze nějaká pouza, že já zvednu ruku, protože tam teď zrovna je televize. A třeba ani prostě nečtu. Tam? Ale už jsi Ne, tam. Člověk tam může prosit, nadávat, křičet. Práce matematika, dejte mi peníze, budu už to tady 3 dny. My jsme třeba vyšli z toho asistentka a říkám, no tak do prčic, tak neumím učit. Osmá A je problémová třída na jedné brněnské škole. Vedení školy se proto rozhodlo k experimentu. Dokáží během půl roku 3 noví učitelé, kteří nepoužívají jen běžné metody učení, v této třídě něco změnit k lepšímu? Dějepisář Ivan dal dnes dětem tajenku, ve které se skrývala jména klasiků, mezi nimi i Mozart. Teď se přidržíme právě pana Mozarta. Část z vás o něm bude hrát divadlo. My si ho nejdřív nacvičíme, samozřejmě, protože každý herec musí nacvičit nejdřív svůj výkon. Takže dostanete scénář a budete prostě to zkoušet. O čem to bude? No o Mozartovi. Mozart, ale co budete dělat? No to uvidíme. Já doufám, že budeš hrát některou z rolí, tak to uvidíš. Tématem vlastně dneska by měl být Mozart s tím, že bych chtěl zkusit, jestli si budou některé ty informace pamatovat lépe, když je budou vlastně hrát, když je budou dramaticky stvárňovat. Takže doufám, že se najdou děti, které teda by do toho šly. Když se nenajdou, tak budeme vidět, co se stane. Potřeboval bych zájemce a potřeboval bych samozřejmě i pány, i dámy, abychom to nějak zvládli. Tak rozhodně a určitě potřebujeme alespoň 3 pány. Já. Pojď. Teď jsem si to chtěl zkusit. Další? Můžeme. No jasně, potřebujeme i dámy. Je tam jeho zbožňovaná muza Josefína Dušková. Tak jo, já jsem jako řekla, že bych chtěla jít, že jako nevím, co tam budeme dělat. A zeptala jsem se Verči, ona řekla, že jdem. To je málo, Charlotte, pojď, paní učitelka dokonce, jako, já jsem se jí ptal, kdo by připadal v úvahu a o tobě ona přímo mluvila, pojď. Tak to máme 3, 4, no ještě potřebujeme, ještě nějaký chlapy. Však pojď ten, jste. Ivana hned na začátku zdrželo, že kromě prvních 4 se nikdo moc do herectví nehrnul. A nepomáhalo ani přemlouvání. Jako když nemáme herce, nemůžeme hrát. Tak pojďte. Tak někteří nechcou jít, protože se stydí, anebo neumí odčíst. A já chcou se strápnit. Ježíš, se nenech prosit. No, super. Díky. Teď klukům by tady bylo smutno. Vždycky to je sázka do loterie, tím spíš u dětí, které člověk třeba tolik nezná, nebo nemá je tak dlouho. V tomhle věku vůbec, protože 14, třeba 15 letí jako lidé ne vždycky rádi jako exhibicionisticky se nějak projevují, ukazují a tak. Pokud to není vyloženě dramatický talent, pokud jako nezbystří naopak a neřekne, já bych chtěl, což se nám tam stalo jednou, to se nám tam stalo u toho Frankyho, který vlastně jakmile uslyšel, že to bude o Mozartovi, tak vlastně hned řekl, já chci být Mozart, aniž by slyšel o dalších rolích nebo dalších možnostech. Můžeme to zkusit? Znala jsem ho vlastně od dětských přes cvičku. Střevíčku, to jsou malý boty. Jo, já jsou dyslekty a já možná umím, že se pro toho písmenka. Pamatuju si, že ta hrdina z děda
zavedl do oblíbené ulice před domem číslo 225. Byla tam tanečnice. Ne, tanečnice tam nebyla. Co tam bylo? Tlačenice tam byla. Vystrčil zvědavě hlavu z povíjanu, bude z něho hudebník, zařil otec. Jak rostl zabýval... Záliba. Záliba v tonech přerostávala ven. Wolfík stál ven. Ve stemnělém pokoji. Pokoj a vytahu. Vyťukával akordy. Akordy, ty vole. Tak první třetí umí někdo číst jako takhle perfektně. Zrozumitelně. Ani osmága neumí číst pořád. Já nevím, tak on za to ani nemůže, že tak neumí číst. To mě teda zarazilo, to mě dostalo, že osmák, jo, kdyby to byl druhák, třeťák, dobře řeknu, má tam třeba těžká slova, nebo dlouhý text, nebo cizí jméno, nebo něco, rozumím, chápu, jo, ale v osmý třídě, 14, 15 letý kluk, který jako si prostě nepřečte 4 řádky, to je jako nebezpečný, to je zlý, to je... Jako chápu, že třeba nečtou knížky, chápu, že třeba dneska jakoby vzít si knížku do ruky je prostě divné trošku někdy. Ale tohle je špatně, no, protože číst by měli jako plynule a plyně a jasně prostě ve 14, v 15 letech asi ano. Ve věku kolem 15 let čte knihy v Česku 67% dívek a jen 35% chlapců. Podle posledních průzkumů v Česku jen 4 školáci z 10 bez problémů rozumí textu, který přečtou. Mezi Romy je situace ještě horší. Podle některých odhadů jich může být negramotných téměř 30%. Já nerada čtu, to já neumím číst. Já když čtu před všema, tak já začnu koktat. No já rada čtu, ale... Moc mi to čtení nejde, já vždycky se seknu a když třeba to slovo vyslovím, než to přečtu, tak mě to hodně trvá, ale mám ráda čtení. Já rád čtu, ale něco, co má děj příběh. Čtete takhle? Ano. Jo? Jo. Kdo třeba, dejme tomu, rád čte? Čteš nějakou knížku? Super. Paráda, skvělý, dobrý. 6 čtenářů, dneska jich tam bylo 16, to je poměrně dost, bych řekla. Ale jak říkám, jako může to být pouze nějaká pouza, že já zvednu ruku, protože tam teď zrovna je televize a třeba ani prostě nečtu. Ale to se opět ukáže, myslím si, zase poměrně rychle. Jestli teda skutečně tu literaturu mám tak ráda, že si ty knížky přečtu, anebo že jsem teda tu ruku zvedla jenom tak. Matematikář Petr jde na hodinu se svojí třídou pozitivně naladěný a hned na začátku je zvědavý, jak si děti poradili s domácím úkolem. Tak, úkoly, prosím, moji milí. Jak jsme na tom s úkoly? Tak, kdo nemá úkol? Tak, kdo má úkol, jinými slovy? Skvělý, úžasný. No, tak jako nikdo úkol neměl, já jsem byla pořád taková, že já jsem jediná úkol měla a oni neměli, takže u mě to není nic novýho, ale tak zapomněli na to, no, tak. To je u nás normální, nikdo nemá domácí úkol. Jsem zapomněl. To někdy třeba všichni jsme zapomněli domácí úkol. Tak asi se nám nechce, nebo zapomínáme, nebo někde ztrácíme úkoly. Já jsem zrovna ztratila úkol. Tak, asi se budeme muset domluvit na nějakých základních pravidlech, prosím. Cože? Tohle byl úkol, ano, to, kde nemáš ani čárku, Robine, jak je to možný? Zapomněl, prosím vás. Já jsem ztratila taky. Prosím vás, uděláme nějakou dohodu. Takhle to nemůže fungovat. Cože? To si můžete vy přilepit do sešitu. Jo? Přeci sami nemůžu chodit a přijít do vašeho sešitu a tady ti to přilepím a pak je k drahušce, tady ti to přilepím. Tak ne. Někteří učitelé razí myšlenku domácí úkoly ne. Dokonce se o tom točila nějaká reportáž, jak je to jakýsi týrání studentů, že musí doma se věnovat škole. Já třeba domácí úkoly dávám jenom kvůli tomu, že otevřou a zjistí, co jsem dělal minulou hodinu. Že nedávám prostě 100 příkladů za domácí úkol, ale i klidně tam jich měli, myslím, 4 nebo kolik. Jenom mi stačí, že vědí, co dělali minulou hodinu, že už jdou do školy a vědí, co se dělalo, takže jakoby v té hodině nezačínáme na novo.
Jo, to je pro mě to nejdůležitější. Tak, prosím vás, pokud nebude mít někdo úkol, tak se na začátku hodiny omluví. Může se stát, že někdo zapomene. Dobrá, dones v úterý. Nemůže se stát, že přijdu do hodiny a pohoda, nic se neděje. Takže prosím vás, pokud příště víc jak půlka třídy nebude mít úkol, tak budeme psát písemku. Souhlasíte? Tak navrhni jinou metodu, která tě donutí dělat domácí úkoly. Navrhni. Je to nebude vadit. Řekni. Možná bude lepší, když to do sešitu. No. Takže úkol do sešitu a když nebude mít půlka, tak písemku. Tak řekni nějaký počet. No. Když nebudete mít úkol, tak. No, tak co? Tak budeme mít špatnou známku. Já myslím, že nechcem špatně. Tak budeme psát písemku, berete? Navíc úkol, to nám to bude bobtnat. A na konci roku budeme mít 1000 úkolů. Tak, holky, máte jiný plán? Navrhuju písemku. Tady souhlasí. Co máte tak z písemky, zde to budete mít? Dobrá, takže pokud nebude polovina lidí domácí úkol, hnedka kratoučká písemka, ta písemka bude z toho, na co byl domácí úkol. Ten, kdo nedělá domácí úkoly, tak předpokládám, že tomu všemu rozumí. Tak, takže dobrá, od příště. Já jsem na ty domácí úkoly byl připravený, že nebude nikdo mít. To bylo to, co mě tady povídala paní učitelka, že pro ně neexistuje domácí příprava. Oni opustí školu a to je pro ně konec. Oni se k té škole, i kdyby chtěli, tak v tom prostředí asi nemají šanci dostat, si myslím já. Takže já jsem to chtěl jenom jakoby otestovat, byl jsem připravený, že je nebudou mít a byl jsem i připravený na to, ať si vymyslí, co za to chtějí. Takže to byla ta vložka, tak mi řekněte, co chcete místo písemky. A oni nakonec relativně většina řekla, že dobře, tak ty písemky budou a nijak ani pak neprotestovali, nekřičili. Takže si myslím, že teďka dál ty domácí úkoly budou relativně jakž takž dělat. Tak po něj si to udělám a pak tak pozítří tam učitelovi a on to oznámkuje, co jsem dostal, co ne, jestli to mám správně nebo ne. Bohužel Franky se k vypracování tohoto úkolu nikdy nedostal. Přitom je to jeden z těch, kteří by ve třídě měli navíc. V poslední době má ale na práci spoustu důležitějších věcí než učení. Já mám radost, že se směješ, je to fajn, ale trošku se uklidníme, trošku to rozdejcháme. Ten nejhorší žák je Franky. On se moc změnil, ten kluk. Měl pak 30 poznámek. Teďka se úplně zhoršil poslední dobou, zloby, poznámky, takový. Nebyl takový, on byl hodnej, když sedmá, osmá, on byl vždycky hodnej, on měl jedničky, dvojky. Ale teď se zhoršil ty poslední dva ročníky, sedmá, osmá. Je to aj puberto, je to aj s těma klukama tady, že prostě už teď ty kluci taky, co s ním od první třídy chodí právě a ty jeho spolužáci tak taky jsou takový a on si přidává, přiklaňuje k ním, ale vždycky já se ho to haltuju, ale taky bude rodiny problémy a už to je dobrý a je to v pořádku, díky Bohu. Strašně se změnilo mě, strašně zlej, ale dneska byl v pohodě, tak já nevím, čím to je s tím novou učitelkou. Nebo chci udělat jakože dojem, že se umí a je líp chovat. Je vidět, že to není žádný hlupák, že skutečně je chytrý, ale já těžko můžu během jedné hodiny posoudit, co v něm je nebo není, ale třídní učitelka říkala, že se opravdu od té šesté třídy teda výrazně změnil, bohužel asi spíš k horšímu. Já na jeho místě bych zamakala a přestala bych jako dělat blbosti a začal bych se učit a vím, že bych měla jedničky, dvojky a ne jak on pětky. Ano, změní se to. Se chci zlepšit a zlepšit, dokonalovat se v učení. Vypadá to, že Franky plánuje velký návrat
a bude se učit, až se mu bude z hlavy kouřit. Snad se to za půl roku projeví i na jeho vysvědčení. Dějepisář Ivan se specializuje na zážitkové učení a tak dnes děti čeká ještě jednou seznámení s Mozartovým životem formou divadla. Publiku sedí zde, jo, a naslouchá tomu, co my jsme nacvičili. Škola má vlastně speciální dramatickou učebnu, kde dělají zřejmě víc věcí, asi nějakou rodinnou výchovu jsem tam viděla něco. Je to učebna vlastně vybavená nějakou technikou zvukovou, technikou světelnou, je to celé vlastně zatemněno teda nějakými závěsy a tak. Takže to prostředí určitě dělá svoje. Takže vážení a milí, dovolte, abychom vás přivítali na kratičké ukázce zkomponovaného pořadu a programu o slavném Wolfgangu Amadeu Mozartovi. Pan učitel nám řekl, že první půjdeme jako, že každý sám, kdo je na řadě. A tak pak řekl, jestli chceme, tak můžeme všichni. Tak jsme řekli, že chceme všichni naraz. Znala jsem ho vlastně od dětských střevíčků. Moje maminka pocházela ze Salzburku a její tatínek tu měl obchod. Maminka se provdala do Prahy, ale za dědou jsme jezdili často. Pamatuji si, že tehdy nás děda zavedl do Obilní ulice. Před domem číslo 225 byla tlačenice. Prý se tu stal zázrak. Zázrak? Na parketách v salonu seděl kluk. Na temeni se mu kroutily světelné vlásky. Ostávaly mu uši, nelíbil se mi. Tak jsem poznala Wolfíka. Jmenuji se Eva, je mi 14 roku. Můj tatínek je v invalidním důchodu a moje maminka se o něho stará. Eva je jednou z těch, kteří vypadají, že ví, co chtějí dosáhnout a že škola jim k tomu může pomoct. Tak já bych jako chtěla být kadeřnicí. Nevím, jestli se tam nějak dostanu se seznamkama. Nevím. Pokud ona si něco vybere a my budeme vnímaví, jestli je to jako do života, do budoucna, jo? Ale tak záleží na ní, jo? My nemůžeme nějak, budeš to nebo to, jo? Co si vybere, tak jo, prostě o to půjde, vyučí se a co bude chtít, nebudeme jí nic nutit, co nebude chtít, že? Je šikovná a ví, co chce. Na to, že je teprve 15, bude letos, tak je dost jako vnímavá. Já si myslím, každá romská rodina, která má děti, jo, tak budou chtít po dětskách, aby se vyučili, jo, aby do budoucna, jo, ne, aby šli hned, jak se říká, k lopatě, nebo tam zametat chodníky, to nemá budoucno. Jo. To znamená, my jsme chtěli, aby Jevička jde školu, jo, chcou mami prostě se vyučit, já nevím, kuchařku nebo já nevím, šít, jo. A my v tím prostě budeme pomáhat, budeme rádi, jo, že se pak vyučí a prostě půjde, budeme, jo, aby prostě to vedlo k něčemu, jo. Uvidíme, jestli se Evě podaří udržet si úroveň a nebo se nechá stáhnout většinou ve třídě podobně jako Franky. Byl jako dítě, hravý, veselý, zdal se nezralý, ale když usedl za klavesy, jakoby vyrostl, jakoby prozřel a pochopil. Tak někteří jako nás jako poslouchali, jinak, no nevím, já jsem si na ně nedívala. Ten příběh Mozarta byl pro mě zajímavý. Takový jiný dítě než ostatní. Si nehrál jako, že třeba s hračkama nebo tak, že hned ty hrál. Píšete, říkáte, vyjadřujete se, prohlašujete se, přejete si, toužíte, žádáte, chcete, račíte, že vám poslal svůj portrét. Čili pode mnou své tváře v páře plné žáře. Tak bavilo mě to.
ten scénář byla sranda. Zkusme ještě tu rozmařilou Stanci. Dobrý den, Stanzi, nebo snad líbám tě, má milá kočičko, Stanžičko. Ach, Wolfi, ty už jsi doma? Kde pak? To přičího hrábě z prosečího ocáskova. Ty jsi pořád samý žert a na vážné věci nemáš čas. Tak už se nemráč. Tak stop. A teď jako, že jo, ty jsi přišel domů, tak už se nemráč, jako, teď prostě, tak už se nezlob. Co mám udělat, tak se nemráč. No trošku, no, trošku jako, jo, trošku to zkus jako se do toho tak jako položit. Ano, myslím si, že jo, že mi to sedělo, ten Mozart. Si myslím, že je to zajímalo, dívali se, líbilo se mi to, bylo to trošičku ale taky směšný. Tak už se nemráč. No, nejdřív se dostaví opravdu překvápko, jestli člověk řekne, aha, tak ono to má 4 stránky a oni sotva přečtou jednu, jako, a teď mají to hrát a teď to sotva jakoby přečtou, tak to je těžké, ale si myslím, že ten výkon jako na tu koušku teda před tím publikem, před tou druhou polovinou, tak si myslím, že ten výkon byl lepší, nežli v té třídě, že jako opravdu se pokusili prostě o maximum. Dokonce ještě vlastně těsně předtím některé věci si jednak třeba buď vyměnili, upravili, nebo se na ně zeptali, nebo tak. Takže bylo vidět, že jako jim na tom záleží, aby to nějak proběhlo dobře, nebo aby si neudělali ostudu, nebo aby to v něčem, prostě aby to nějak dokázali. Každopádně děkuju všem, kteří se do toho pustili, protože obecně je to tak, že bez toho, aniž vy něco uděláte, tak já vlastně nic udělat nemůžu. Jo, kdybyste všichni řekli, já hrát nebudu, tak to vlastně nemůžeme udělat. Takže díky, že jste se k tomu nějak takhle postavili, snad jsme to zvládli dobře. Hrát není jen tak, ale je to moc prýma. Já jsem tu koncepci vlastně trošku změnil, trošku hodně, protože jednak jsem z toho vyhodil tu muziku, která samozřejmě ten pořad by posunula jako zase o třídu výš, ale ukazovalo se, že ta muzika je vlastně rozhodí. Že vlastně oni, když mají ten hovor, teďka by tam byla muzika, tak najednou jako oni se ztratí a jako zapomenou, kde jsou a co se děje a než se jako vrátí zase do toho módu, tak zase uteče ten čas. Tak proto jsem ji vyhodil a říkal jsem, dáme ji až prostě nakonec, dáme ji až jako poslední blok. Líbilo se mi to, ale moc mi to nezajímalo. Taková hudba. Tak když to pan učitel pustil, tak my jsme to vůbec nevnímali s Verčou. My jsme se tam bavili, smáli jsme se, takže já jsem vůbec nevnímala tu hudbu. Jako poslouchala jsem to, ale takový, nelíbí se mi takové písničky. Já jsem tu písničku nevnímala, nebo takové písničky, když jsou jako moje moda. Máme inače mody. Justina Bieber, Jennifer Lopez, Beyoncé, takový. Byli vlastně klidní i při té hudbě, což bylo jako příjemný pro mě, že si ji prostě poslechne, že nějaká klasika, jaký housle, no, že to celkem jako vyslechli v klidu. Ještě by bylo bývalo hezčí, což ale chápu, že technicky nešlo, kdyby se fakticky mohlo zhasnout. Kdyby to vlastně bylo za tmy a vlastně jenom zněla ta hudba, tak věřím, že by se ještě jako do ní víc jako položili, jo, že by si víc jako uvědomili třeba tu krásu nebo tak, ale tak i takhle to jako šlo. A tady má někdo kačku. Čí je kačka? Bude moje. Češtinářka Dagmar dala dětem na minulé hodině menší prověrku z věcí, které s nimi stihla probrat za těch pár hodin, co je učí. Potřebovala si ověřit, zda zvolila správnou formu výuky. Teď míří do třídy s výsledky. Tak, Zlata, včerejší prověrka. Ne, včerejší noc, včerejší prověrka. Chtěla bych z vás hodně pochválit. Paráda. Jo, super, udělali jste mě opravdu velikou radost. Nejhorší známka tady byla 3-. Takže teda jako opravdu jste překvapili a překvapili jste velice mile. Fakt jsem si myslela, jakože budou mít jakože hlavší známky, ale překvapilo mi to, že nejhorší známka byla 3-.
Předtím jsme měli 4-5, jako já jediná a Dan jsme měli 2. Já mám trojku, to jasný. Takže rozdejme to prostě. Já. Tak jsem taky. Jo, super. Jsem nečekal, že budeme mít jedničku minus. Myslím, že nesit 2 nebo 3. No já jsem to měla bez chyby jedničku, tak ani mi to nepřekvapilo, jsem to věděla, že to mám dobře, takže jako já jsem pořád měla jedničky, 2 z té češtiny. Jak to, že 2 minus? Tak máš tomu 2, kolik tam máš chyb? 3. No, 2 minus. No a tak to má být jednička. Výrazná postava určitě té třídy je ten Bobo. Takový ten vysoký, neseděl v první lavici vedle Frankyho, takže to je velice výrazná postava té třídy. Těžko říct, jestli je to vůdce, nevím, jako nedokážu zatím odhadnout, ale řekla bych, že asi jo, že se určitě tak snaží nějak profilovat jako vedoucí té třídy, takže ten je takový hodně výrazný. Jinak si myslím, že začínají se mi profilovat tady hodně chytré děti, to je třeba ta Jessica, Charlotte, Dan, Veronika, Eva, ten sám, ten bych řekl, že je taky velice chytrý, ale na druhou stranu líný, nechce se mu moc psát. Děti se i hodně snaží, jsem koukala, že hodně se snaží třeba ten Tibor, Nik, Marek. Takže když jsem o tom mluvila s třídní učitelkou, tak ona říkala, že je překvapená, že je velice mile překvapená, že se ty děti snaží, takže měla i radost. Tibore, dobrý, snažíš se, super. Dobrý, Same, to jsou jenom zbytečné chyby, jo. Moc si nad tím začal přemýšlet, jo. A ve chvíli, kdy si nad tím začal hodně přemýšlet, tak si dělal chyby, jo. Já jsem dostal 2, měl jsem 2. Dvě chyby, takže 2. Jsem rád, jakože nemám nějakou 4 nebo 3, protože jako čeština mě baví, není to tak těžký, jak třeba matika nebo chemie, takže jako je to lepší, když dostanu 2, 1 nebo jo. Zbytečný chyby. Jo, rozumně, rozumný, jo, rozumný, omamně, omamný. Ale však tady mám. Nemáš? Je. M, o, má, a kde máš no? Nikde. Tady? Jo, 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 jasně, jasně. A Marky, Mark, ukáž. Já jsem na Valinu nečekal, že budu mít jedničku z českého jazyka. Líb nám to vysvětluje, rozumíme ji a prostě dobře učí, no. Učitel matematiky Petr navrhl některým žákům, aby se zúčastnili celonárodní matematické soutěže. Tak, dětská Danika, máme Dana. Tak potom mu řeknete, jo. Je potřeba tam vyplnit registraci, tam vyplníte svoje jména. Každý. Jeden z vás, ať to zaregistruje. Domluvte se, nevím, kdo bude, dobře. Tak Jess bude kapitánka týmu. Je potřeba zaregistrovat, napsat tam jména a je potřeba tam napsat kontakt na učitele. Napíšu ti svůj mail, tak tam zadej můj mail, mně dojde mail a já vás budu muset potvrdit, že skutečně s váma souhlasím. Jo? Jsou dobří, ale ty hry, co tam jsou, no, ty šifry, tak jsou hodně těžký. Ale chtěl bych jim jako na tom trošičku zvýšit to sebevědomí, protože to si myslím, že jim chybí, že oni jakoby... Chtěl bych jim ukázat, že můžou být v té matice dobří, že jim to půjde, když nad tím budou chtít přemýšlet a když budou chtít, že můžou se účastnit takových věcí. Já vám můžu v úterý natisknout zadání a záleží, jak jste ochotný třeba ve středu se sejít tady ve 7:45. Kolik? Ve 7:45 nebo o 7:30, že bychom to tady luštili ve škole, protože ve škole máte možnost se sejít všichni. Jo? Na druhou stranu, ta odměna je za to velká, ten postup do toho finále a udělat si výlet do Prahy, to by mě přišlo super. Na den. Jako na den, ještě nevím, co by se vrátili. Cože? Ráno by se vyjelo, nevím, třeba v 5 a je možný, to bychom si pak domluvili, ale až se dostaneme do finále. Jo? Jen si rozmyslete, zadání se zveřejní v pondělí, v úterý máme matiku, tak já bych vám to donesl klidně v pondělí vytištěný, nebo už se na to můžete podívat. A ve středu bychom se mohli klidně ráno sejít, kdybyste chtěli. Takže do úterka to nějak rozmyslete, jestli jste schopni přijít na 7:45 do školy, abych tu nepřišel sám. Jo? A uvidíte, když vám to nepůjde, tak to kdykoliv můžete skončit. Jo? Se domluvíme. Domluvte se, jasně, tohle vám dám. A když se vám to nebude líbit, tak hold naruštěte. Jo? Měl by to být pro vaši zábavu a protože za to máte nějaký bonusy do matiky. Ale hlavně vás to musí bavit. Jo? Myslím si, že to dopadne tak, že se domluvíme ve středu, se tu sejdeme ve 14:00 a ve středu se tu sejdu ve 14:00 a
a děcka nepřijdou, ale pokud by teda přišli, tak mi přijde už jenom to úspěch, že přijdu někam dřív, abych dělal něco navíc do školy. A to si myslím, že je první krok k tomu, aby byli úspěšní i dál. Tak jo, super. Hezký prázdniny. Ahoj. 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 Žáci velmi rychle zapomněli na řešení úloh a na setkání s Petrem nakonec nepřišel vůbec nikdo. Zdá se, že probudit v nich nadšení pro matematiku bude pro Petra ještě větší výzva, než si myslel. Prosím vás, na začátek taková malušenka písemečka. Jo. Tak já dávám to. Petr dnes přinesl do třídy malý test, díky kterému by si chtěl udělat obrázek o tom, jak jsou na tom jeho svěřenci v řešení nečekaných, ale jednoduchých logických problémů. Písemky se neděste, můžete na tom jenom získat. Prosím, písemka, že já si to ani naučila. Já jsem to byla týdena, na bylo tam doplňování řád, to, co měli třeba za domácí úkoly minule, že měli první písmena dní v týdnu, měli doplnit sedmý den, sedmý první písmeno. Měli Fibonacciho posloupnost napsanou 1, 1, 2, 3, 5 a tak dál, doplnit nějaký osmý člen potom. Jenom prostě, aby přemýšleli. A co máme s tím dělat? Máte to zadání, zkuste. Ale nám to nevysvětlete. Nic. Nevím. Však umíš číst. Ale však. No víš. To jak mi dal ten papír, já se to vůbec nechápala. Co to máme dělat, protože jsme se to ani naučili. Jakoby ty šifry a toto. Nelíbilo se mi to, no. Nechápu ničemu. Jsem neudělala ani jedničku, jsem neudělala žádný. Možná tu čtvrku. No tak si přečti zadání. To já si přečtu. No. A tak tady úplně další písmenko. Z těch věcí jsem neměla, vůbec jsem nic nepochopila. Nevím, bylo to takový divný. Uvidíme. Je to písemka, není to, že celá třída to dáme dohromady. A je bonusová, takže na to můžete jenom získat. Val zatím nemá žádnou známku, tak se jí to bude hodit třeba. Já mám známku. Jo? Tam nebyly žádné znalosti, tam bylo ze znalostí uvíc příklad dvojciferného prvočísla nebo příklad, který není, čísla, který není mocninou žádného čísla. Takovýhle úplně elementární věci a spíš jsem se snažil tam dávat věci, jakým způsobem přemýšlej, jestli přemýšlej. A oni jsou v tom stavu, že oni se nedostanou k tomu, aby nad něčím přemýšleli, protože oni to vzdají, vidím příklad. V tom příkladě není napsaný viděl, není to to, co teďka děláme, konec, nebudu dělat. Jo, to je jejich pohled na řešení problému. Ale tak jak to máme? Já to nemůžu prozradit. Tak to nebudu dělat. Prosím tě, když ti ho prozradil, abys neměla radost toho. To tak dal nám tu písemku a my si to vůbec nepochopili, ani nám to nevysvětlil, tak jak to chceme udělat, když to oni vůbec nevíme. Oni nepochopí jednoduché zadání, rozděl daný útvar na 5 stejných částí. Vůbec, oni netuší, co mají udělat. Jo, on tam vybarví 5 stejných jednotek. Vůbec, prostě. Úplně mi to přijde jakoby neskutečný, že nepochopí triviální věc úplně. To je, že máme příklad, co nejdelší slovo, které se čte se předu, stejně jako ze zadu. Například oko. A to jsme museli dělat všechno, aby to bylo i ze zadu přečetlo, i ze předu. Já jsem měl představu o tom, když jsem sem šel do první hodiny, když jsem prostě říkal, že bych chtěl je naučit řešit logické problémy a podobně. A teď jo, tak jako sen je, že začnou nad něčím přemýšlet, že opravdu, když dostanou problém, takže nad ním budou přemýšlet. Ale jestli je to reálný, netuším vůbec. Netuším to z toho důvodu, že od nich je cítit absolutní bojkot. A v momentě, nevím, jestli to můžu takhle říct, že když tam není kamera, tak ta hodina jakoby neexistovala. Ukázalo se, že když je ve třídě televizní štáb, děti se chovají úplně jinak. Umístili jsme proto do třídy skrytou kameru, abychom zjistili, co se tam opravdu děje. Evo, no. Je větší bordel ve třídě, když tam nejsou kamery.
Jestli je větší bordel. Jo. Já nevím, asi. Trošku. Tak, Dané. Lucko, prosím tě. Tak, super, tam. Ale vy jste řekli, že já tady. Ne, tam. Ale vy to nezajímá. Prosím tě, do té skupiny tady, super. Tak, prosím tě, každý mu šestě na těch papírků, jo? Běž na tu druhou stranu. Prosím tě, běž na tu druhou stranu. Dále nechej to. Mazej na tu druhou stranu, jestli to je vážně. Prosím tě, to je to. Díkej. Tak, prosím vás, budeme chtít složit, abyste měli do... Oni tam po sobě házejí, nevnímají, až... A člověk tam může prosit, nadávat, křičet. Vůbec. To je jakoby člověk jednal úplně s někým jiným jazykem, jiným... Vůbec jsme se nedorozuměli. Máte každý před sebou papír. Čtvercovej. Čtvercovej papír, jedem. Tak, a jedeme. Tak, přehneme na polovinu, jo? Přehneme na polovinu. Beru. Prosím tě, Maxi. Maxi, mazejte tam. Mazej. Mazej tam, máš tam svoji polovinu. Prosím tě, běž tam na tu svoji stranu. Tak. Toto vám potom vyberu, to, co vám paní učitelka vysvětluje. Všichni mi odezdáte. Pakliže nebudete mít, budete mít pětku. Takže to budete muset dělat doma. Pokud to neuděláte, budete mít pětku. Budu vám nabírat pětku a propadnete. Na co nám to? Řekněte mi. Na geometrii potom. Matematiku potřebujeme, na co je matematika? Dejte mi peníze a můžete tady čistit. Však přesně tak. Potom vem si, že někde budeš pracovat, čím chceš být? Američanů. No tak taky budeš muset něco dělat, ne? Jebo. A co budeš ti dělat? Sexovat. Fakt? Ty mede, tak to ti závidím. Nevíte, co chci být? A jak vyděláš, prosím tě? Prosím tě. Myslím si, že když tam jsou ty kamery, tak to je něco jiného. Když tam nejsou, tak taky úplně něco jiného. Před váma je každý jiný, třeba vy jste odešli, už to bylo jiný. Každý se předvádí, jakože je hodnej. Když jsou kamery, tak třída víc pracuje. A já ne, já jsem stejný. A i bez kamery, i s kamerama. Hlavně když tam přijde ten pan učitel Pompa, ten je úplně hrozný, ten chce být úplně ze sebe dělat, ale nemá na to. Chce být na nás úplně drsný, ale všichni se mu smějou. Oj, ty by tam rozčilili tu učitelem, abych tam šla a všechny bych je tam vyfackovala. Matematik, až by měl si udělat ve třídě pořádek, zařvat, aby bylo ticho. Prosím tě, utíkej. Mám utíkat! Do svojí půlky. Ne, čups, tam máš svůj kuky. Tak, a co nám chybí? Udělal jsem naopak, není možné. Jo, udělal. Franky, Bobo, nebudete sedět tady, myslím to úplně vážně. Běžte si do své skupiny. Mobil pryč, ten v hodině nebude, myslím to vážně. Pánové, běžte si tam do té pravé skupiny. Dobré, robíš, tak. Však bude, pohoda, běžte si do té pravé skupiny. Na jednu stranu nevím, jestli mám tam dělat dozorce a tím pádem se tvářit tak dobře, tak bordel tady nebude. A udržet je jenom v nějaký pozornosti, anebo je mým cílem je naučit nějakou matiku. A teď naučit matiku dobře, mám si vypíchnout 4 lidi, kteří mi tam dávají pozor a zaujmout je, o kterých vím, že je zaujmu. A nebo prostě mám 4 lidi říct dobře, tak ty 4 lidi jsou chytrý, ty to zvládnou bez toho, aniž bych je zaujmul a musím hlídat ten zbytek. Chvíčka, prosím tě, Kiku, už vydržíme ještě chvíli bez pěru, ne? Pojďte, já jsem ti zavěstná, to si dává, Frinky, ale já bych
tě. Ten Franky mě maluje jak Saška. Franky, prosím tě, polož tu kostku. Na spolu konečně. Tak bude psát. Tak, kostky prosím podepsat a dát tady sem. Křičel tam, mluví jo, nedával pozor. Tak jsou někteří hyperaktivní, někteří to tak dlouho nevydrží, jo, jinak nevím. Tak, Dané, hoď si to do toho, budeš to používat. Jo, my jsme třeba vyšli z toho asistentka a říkám, no tak do prčic, tak neumím učit. To byl jako můj první pocit, tak neumím učit. A ona říká, no takhle je to v realitě. Takhle se oni prostě chovají reálně. Obdivuji učitele, kteří tady jsou, kteří se tady neustále střídají, že tady učitelé vydrží učit 3 roky a doučit jinam. To prostě, to je opravdu psychicky neúnosný, že to je demotivující. To je to, co já odejdu z hodiny a mám pocit, ta hodina byla špatná. A slyším to, že si to nemůžu dávat za vinu, že prostě takhle to je a takhle je ten skutečný stav věci. A to je to, že bohužel takový skutečný stav věci asi je. Zdá se, že na hodinách matematiky panuje oboustranná frustrace. Petr zažívá to, čím si musel projít každý nový učitel. Kulturní šok, kdy žáci při pozdějších vyučovacích hodinách ztrácejí pozornost a práce učitele vyžaduje obrovské nasazení. Děti z 8. A respektují pouze přirozené autority, jinak vnímají čas a dokonce i prostor a vzdálenosti. Důležité jsou pro ně hlavně krátkodobé cíle a pochvaly. Noví učitelé se ve své kariéře s tímto jevem zatím nesetkali a budou na to muset v 8. A reagovat. Zároveň ale musí stíhat učivo, které si naplánovali. Úkolem té písemné práce pro mě není tak ani jakoby se podívat na to, co vám úplně nejde, co je úplně katastrofální, ale chci si udělat takový přehled o téhle třídě, jak na tom jste. A podívám se na to, co vám tam nejde a v čem bychom se když tak měli zlepšit a na co byste se měli zaměřit. Takže určitě bych nechtěla, abyste z toho byli teď nějakým způsobem ve stresu, abyste měli strach, že z toho třeba dostanete špatné známky, ale spíš úkolem té písemné práce je opravdu podívat se, v čem, jak se říká, plavete. A tam, kde bude nějaký velký šílený propad, tak na to se určitě zaměříme, protože bych vám ráda pomohla v tom, abyste se zlepšili a nebyl tam nějaký problém. Tak, jedna důležitá informace pro vás, dámy, i pro vás. Příští týden tohleto, přesně tohle, co už jednou jste dělali, co už jednou jste zkoušeli, co už jednou prostě máte v hlavě, tak příští týden tohle budeme psát na známku. Takže se na to dobře podívejte, bude vás to čekat. Upozorňuji na to, říkám to, tak ať to někoho nepřekvapí. Jo? A je na čase, jsme ve čtvrtletí napsat si čtvrtletku. Dneska. Když bychom zvážili třeba část toho testu jim dát domů, má to cenu? Já osobně jim domácí úkoly z dějepisu nedávám, protože si nemyslím, že by to třeba jakoby vyplnili ten úkol. Bobo, sešit a začni pracovat, prosím. Šups. Nebaví mě to počítat. Peníze umím počítat, tak to mi stačí. Matematikář Petr si už třídu otestoval logickými úkoly a zdá se, že zatím ho 8. A spíš trápí. Češtinářka Dagmar a dějepisář Ivan jsou zatím spokojení. Jak dopadnou testy, které si pro své nepříliš zodpovědné žáky připravili?